Opět zde máme Jirku a ten si pro nás přichystal pokus a ptá se nás, jestli tady ten modrý konec se nám zahře, když budeme zahřívat svíčkou ten druhý konec. Uvidíme, možná mu na konci hodiny poradíme. Pojďte si na úvod zopakovat, co už víme. Víme již, že teplo je fyzikální veličina, která nám uvádí nebo udává množství energie, kterou si mezi sebou dvě tělesa vyměňují, a sice tak, že teplo přechází z teplejšího na chladnější těleso. Značíme teplo Q a jednotkou je joule. My dnes se budeme zabývat tím, jak se teplo šíří. Takže zavedeme si nejprve dva pojmy, tepelný vodič, už z toho názvu vodič, že něco vede, a tepelný znamená, že vede teplo. Takže tepelný vodič je jakákoliv látka, která dobře vede teplo. Jsou to například kovy, takže zlato, stříbro, platina, bronz, železo, měď, hliník, to jsou kovy, které vedou teplo a jsou tím pádem tepelné vodiče. No a naopak na druhé straně máme látky, které nevedou teplo, takže tepelné nevodiče nebo také tepelné izolanty, a mezi ně patří třeba sklo, dřevo, plast, vzduch, ale i voda. Vákuum, což je vzduchoprázdno, nám teplo nevede vůbec. A proč to tak je, tak to my zjistíme během té dnešní hodiny. Tak, já zde mám takový svetr. Pokud bychom si část toho svetru, například tady tuto část, zvětšili, tak zjistíme, že je tvořen takovým velice jemnou strukturou chomáčků, takových vláken, a mezi těmi vlákny je vzduch. No a proto ten svetr velice dobře izoluje, protože je zde vzduch v těch vláknech a vzduch je tepelný nevodič, takže v takovém huňatém svetru nám bude v zimě teplo. To ovšem nemusíme chodit tak daleko, zvířata to znají, to znamená takový lední medvěd, ten má kožich, který je vlastně obdobou toho našeho svetru, má tam vzduch, má tam i vodu a má tam olej, to znamená, nepromočí se mu a je tam i voda, i olej, což jsou izolanty, takže mu svým způsobem nemůže být vůbec zima. Pojďme se ještě tady popřemýšlet nad takovou situací. Budeme mít tady zdroj tepla, což je tady ta svíčka. A máme zde tři různé body, bod A, bod B a bod C. A jakými způsoby jsme schopni to teplo dostat do těchto tří bodů? Budeme zatím uvažovat jenom to, co známe z vlastní zkušenosti. Tak první věc, kterou známe, že pokud bychom se naklonili nad tu svíčku zhora, tak ucítíme, že sem proudí na nás teplo. To znamená, vzduch, který proudí tady kolem svíčky, se od ní ohřeje a jde směrem nahoru. Tak tady tomuto způsobu se říká proudění. Druhá možnost je, že bychom mezi tou svíčkou a tím bodem B takhle umístili tyč. Ta tyč by se začala zahřívat a postupně by se zahřála a za chvíli bychom cítili i v tom bodě B, že je zahřátá, a tady tomuto způsobu se říká vedení tepla. No a poslední možnost je ta, že my, pokud budeme v bodě C, cítíme, že ta svíčka hoří, cítíme to teplo, které na nás sálá, možná lépe to znáte od ohně, a je to jakási forma, které říkáme záření. Pokud to tedy takhle zobecníme, tak teplo se může šířit buďto vedením, nebo prouděním, anebo zářením. No a my si teď ty jednotlivé způsoby popíšeme trochu podrobněji. Takže první způsob je vedení. Vedením se teplo šíří ve všech látkách, v pevných, kapalných i plynných. A je to třeba hrnec, když vaříme polévku, nebo lžička v čaji, kterou tam měl i ten Jirka, nebo teploměrem, když si měříme teplotu a tak dále. Princip vedení je následující. Části se do sebe narážejí a vzájemně si předávají energii. Možná bude lepší si to ukázat. Takže já zde mám železnou tyč, mám zde svíčku. Abychom viděli, co se odehrává v té tyči, tak já zobrazím, co je uvnitř. My víme, že uvnitř jsou nějaké atomy, a ty atomy, že jsou pravidelně uspořádány. No a pokud zapálíme tu svíčku, tak ta svíčka začne předávat energii, začne předávat tedy těm částicím, těm atomům, které jsou nad ní. Ty se začnou více a více pohybovat, začnou narážet do těch sousedních atomů a do dalších a takhle si tu energii postupně předávají, až se ta energie dostane na druhou stranu té tyče. Tak toto je způsob vedení tepla vedením. Tady máme ukázku, všimněte si, že jak uprostřed hoří svíčka, pojďte si na ty teploměry, tak úplně nejvíc teplota roste na tom teploměru nad tom svíčkou, pak ty teploměry nalevo, ale vpravo ty teploměry, ta teplota narůstá pomalu. No, zdůvodnění je velice jednoduché, máme zde dva kovy, měď a hliník. Asi závěr náš by mohl být, že měď teda je lepší tepelný vodič. Pokud bychom se teď podívali do hodiny, ve které jsme probírali měrnou tepelnou kapacitu, tak bychom zjistili, že měď má měrnou tepelnou kapacitu 383 Joule na kilogram stupeň Celsia, kdežto hliník má 896 Joule na kilogram stupeň Celsia. To znamená, že mědi stačí přijmout méně tepla, aby se ohřála o ten 1 stupeň Celsia, to znamená rychleji vede teplo. Čím je nižší měrná tepelná kapacita, tím rychleji to teplo vede. Takže vidíme, že ta měď je opravdu podstatně lepší tepelný vodič než hliník a proto se třeba i ta měď používá na různé třeba teplovodní vedení a třeba i někde v počítači, ale to si nechám zase až na později, někde ke konci dnešní hodiny. Druhý způsob vedení je prouděním, nebo šíření tepla je prouděním. A proudění probíhá už teď jenom pouze v kapalinách a plynech. Neprobíhá v pevných látkách a je to z důvodu, že částice se pohybují z místa na místo. Naráží do jiných částic a tím ji předávají energii. Proudění se používá třeba při vytápění nebo větrání v domácnosti i v tom hrnci uvnitř. Ukážeme si simulaci, takže já zde mám kapalinu tady v tom hrnku. Opět, abychom viděli, co se odehrává uvnitř, tak se podíváme, že jsou tam jakési. V tomto případě by to byly molekuly vody, ale já je zjednoduším na takové kuličky. A teď já zapálím tu svíčku. V okamžiku, kdy zapálím svíčku, tak ty částice, ty molekuly nad ní se začnou tu energii přijímat, začnou se pohybovat, začnou se pohybovat směrem nahoru, předávat tu energii těm částicím nad sebou a ještě těmi úplně nad sebou. Takže vidíte, že takhle se z místa na místo pohybují. Když si všimněte třeba tady nějaké částice, tak se pohybuje nahoru a pak se zase vrací, protože ona předá tu energii a pak jako chladnější jde dolů. Takže probíhá tady proudění, to znamená ty částice teplejší jdou nahoru, ochladí se a zase jdou dolů. To by bylo proudění. Příklad, tady máme vodu tady v té trubici a všimněte si, když ji začnu zahřívat a tam jsem dal zbarvená zrnka, aby se nám ukázalo, co se bude odehrávat, tak ta zrnka, jakmile se roztopila v té vodě, tak viděli jste, že šla směrem nahoru ta teplá voda a pak teprve zaplnila tu nádobu dole. Takže tady vidíme proudění v kapalině, že opravdu teplá voda jde směrem nahoru. A ještě si ukážeme proudění v plynech, tak máme tady takový pokoj a budeme brát, že vytápění je v podlaze, máme zde podlahové vytápění a tady tím oknem trošku protahuje. Tak v okamžiku, kdy já to trošku odbarvím, abychom viděli, co se zde odehrává, takže studený vzduch může jít tady, ale taktéž to okno je podstatně chladnější, když bude venku minus 20 stupňů Celsia, tak to sklo bude studené. Takže vzduch, který jde od okna, je studený. On se nám v té místnosti postupně ohřívá, nahoře pod stropem je nejtepleji a zase jakmile klesá, se ochlazuje a tak to nám cirkuluje v té místnosti. Takže opravdu třeba při podlaze máme 18 stupňů Celsia, ale u stropu máme 22 stupňů Celsia. Takže se vám může stát, že v místnosti máte 20 stupňů Celsia, máte pocit, že je tam teplo, ale U země je třeba jenom 17 stupňů Celsia, vy chodíte bosí a nachladíte se. Tak to by bylo proudění ve vzduchu. Než si ukážeme třetí způsob záření, tak si tady uděláme takovýto motivační příklad. Jak se k nám dostává teplo ze slunce, které je od nás vzdáleno 150 milionů kilometrů? Takže máme zde slunce, máme zde Zemi. Ta Země by byla podstatně menší, ale abychom to mohli si představit, tak jsem ji musel tady zvětšit na ten obrázek. Tak a otázka teď zní, může se k nám dostat teplovedením ze slunce? No to by tady musela být nějaká tyč, nějaké částice, ale my víme, že zde je vákuum, to znamená vzduchoprázdno. Zde žádné částice nejsou, takže vedením se k nám teplo ze slunce dostat nemůže. Tak, co prouděním? No u proudění se částice ohřívaly, šly směrem nahoru, ale tady opět žádné částice nejsou, takže prouděním se taktéž k nám nemůže dostat teplo. Z toho plyne, že musí existovat nějaký jiný způsob, a to je právě záření. Zářením se teplo šíří z každého zahřátého tělesa. To znamená, pokud je těleso zahřáté, to znamená i vaše tělo, motor od auta, každé zahřáté těleso vyzařuje energii. Samozřejmě, čím bude to těleso zahřáté víc, tím více energie vyzařuje. A co je důležité, že tady tento způsob jako jediný se šíří i vákuem. Pro ilustraci máme zde sluníčko, což je zahřáté slunce, a tady budeme mít opět takovou tu kovovou tyč. Opět si tu tyč podíváme se do ní, máme zde nějaké částice, které tvoří tu látku, toho kovu, dejme tomu. Tak, no a teď z toho zahřátého tělesa všemi směry vychází záření, všemi směry. Já si teda to záření tady zobrazím jenom ve směru té naší tyče. No a částice, do kterých tady to záření narazí, tak tu energii jim předá a ty částice se začnou v té vazbě pohybovat, kmitat. Vidíte, takže pohltí nám, ty částice nám pohltí energii a začnou kmitat v rámci těch vazeb. Pojďte na pár příkladů, jestli jste pochopili tu látku, tak co bude více pálit? Bude více pálit lžička v horkém čaji nebo dřevěná vařečka v horkém čaji? Tak, bude více pálit železná lžička, protože železo je dobrý tepelný vodič, má malou měrnou tepelnou kapacitu, takže to teplo velice rychle převede i na tu druhou stranu té lžičky, ta, která není ponořená v té vodě, v tom čaji, a bude nás pálit. Naopak dřevo má velkou, oproti železu velkou měrnou tepelnou kapacitu, takže to teplo opravdu nám velice pomalu bude přecházet na tu dřevěnou rukojeť, ale v okamžiku, kdy už by se rozehřála, tak pak zase dlouho bude chladnout. Proč se dává na potrubí vedoucí teplo izolace? Tak to je tento případ, možná jste v kotelně nebo možná i doma viděli nějaké takové izolace na kotlech, nebo možná jenom takovéto molitanové izolace. No je to z jednoho důvodu, a sice, aby nám to teplo z té trubky neutíkalo. Na tudy se vede teplá voda. Vidíme, že je měděná trubka a měděná trubka velice dobře vede teplo, takže to teplo by nám z té vody odváděla ven a tady vzduch by nám to teplo odebíral. Takže proto tam dáme takovouto izolaci, která má velkou měrnou tepelnou kapacitu a to teplo nepropustí ven. Proč má naběrečka dřevěnou nebo umělohmotnou rukojeť? Proč je tady ta rukojeť? Tak, stejný důvod. V okamžiku, kdy nabereme tady tu horkou polévku, tak ta horká polévka začne předávat to teplo a vedením to teplo se dostane až do té rukojeti. Pokud bychom drželi přímo to železo, tak nás to po chvíli začne pálit. Pokud je tady ta dřevěná nebo umělohmotná rukojeť, tak ta má velkou měrnou tepelnou kapacitu a tak rychle to teplo se nepředá, takže nás nebude pálit. Proč se dávají do oken dvojitá nebo trojitá skla? No pokud by bylo jenom jedno sklo, tak je to materiál a díky vedení by zima zvenku nám prošla do té místnosti. To znamená, ta zima by ochladila částice na tom skle venku a ty by postupně ochlazovaly ty částice dál a pak by začaly ochlazovat i vnitřní částice vzduchu, který by narážel do toho skla. Pokud se dají dvojí sklo, tady vidíte, a umístí se mezi nimi buď to dříve se dávalo vákuum, anebo argon, tak my už víme, že vákuem se nám nebude šířit teplo ani vedením, ani prouděním. Takže tady prouděním asi ne, ale vedení by připadalo v úvahu. No a argon je inertní plyn, takže ten má ještě lepší vlastnosti než to vákuum v tomto případě, takže on nám to teplo nepředá, nebo respektive tu zimu zvnějšku nám nepřevede směrem dovnitř. Jak se chladí součástky v počítači, napadlo vás někdy? Tak já si tady vezmu jednu součástku. Je to velice důležitá součástka, nazývá se procesor. Je to jakýsi mozek počítače. A takový procesor udělá třeba za 1 sekundu 300 milionů výpočtů 136 plus 59. Takových výpočtů udělá za 1 sekundu třeba 300 milionů. A u toho se velmi zahřívá, je potřeba ho trochu chladit. K tomu slouží chladič, což je takovéto zařízení, které se přímo speciální pastou přilepí na ten procesor. A teď si všimněte, už vidíte měď, víme, že má dobrou tepelnou vodivost, to znamená to teplo. Ta měď odvede sem nahoru a tady už vidíte, že je to něco jako radiátor, tomu se říká pasivní chladič. A tady ještě vidíte ventilátor, což je aktivní chladič. No a ten ventilátor, když se roztočí, tak proudí vzduch přes ten chladič mezi těmi žebry, odebírá to teplo, které je dovedeno tady tou měděnou trubkou, no a tím se celý procesor ochlazuje. Víte, jak je to jednoduchý. Na závěr si dáme ještě takovýto jeden souhrnný příklad. Máme zde táborák, budeme si chtít ohřát nad táborákem nějakou polévku. Takže dáme polévku na táborák. Tak vidíte už podle těch bublinek, že nám začíná vařit. No a teď, jestli pak tam uvidíme ty způsoby šíření tepla. Tak já opět udělám tak, abychom mohli nahlédnout dovnitř do toho hrnce. Takže prozatím můžeme jenom zvnějšku víme, že ta vřelá voda, co je uvnitř, se ohřívá od toho ohně přes ten hrnec. Takže oheň nám ohřeje hrnec a díky vedení se nám dostane do té vody. Ale ten hrnec se samozřejmě ohřívá i sem, to znamená vedením se nám dostane i do té rukojeti. Proto vidíte, že zase ta rukojeť je ze dřeva. Teď teda se podíváme dovnitř, takže máme zde vařící vodu. A ta vařící voda, víme, že molekuly, které jsou teplejší, se budou pohybovat směrem nahoru, takže nám tam začne probíhat takový děj, že teplá voda jde nahoru a studená jde dolů. No a tomu my říkáme proudění. Takže máme zde druhý způsob. No a pokud budete sedět u toho ohně, tak budete i cítit, že vyzařuje na vás teplo formou záření. Takže u takovéhoto jednoduchého příkladu máme všechny tři typy šíření tepla, vedení, proudění i záření. No a jenom pro zajímavost, velice krásnou ukázkou proudění tepla je Golfský proud, který vidíte, že tady je teplý, ochladí se tady a zase se tady ohřeje a takhle nám proudí. Krásná ukázka. Můžeme shrnout. Teplo se šíří vedením, prouděním nebo zářením. Vedení je ve všech látkách, v pevných, kapalných i plynných. Částice si vzájemně předávají energii. U proudění kapaliny a plyny a pohybují se z místa na místo, proto tady nemůžou být ty pevné látky. No a záření se šíří i vákuem a je to jakási forma energie, kdy se šíří jakési vlny. Příkladem je třeba sluníčko. Tak, můžeme poradit Jirkovi, takže bude zahřátý i ten modrý konec tyče. Ano, bude a my víme, že je to díky vedení tepla. To by byla poslední informace, ještě použité zdroje. Nezapomeňte na můj kanál, kde naleznete všechna videa do matematiky a do fyziky, anebo si dejte přímo odebírat celý kanál. Mějte se pěkně a u další hodiny už se těším. Nashledanou.